Takže čus, takže vítám vás u mého čašuje druhé video zase této hry Slender Origins 3. Jo, je to vlastně Slenderman, no není to Slenderman, to hororová hra. A ještě a to je asi jedna z nejstrašidelnějších her na Android, co existuje. Jo, je to ještě strašidelnější než Five Nights at Freddy's, což určitě všichni znáte. Je to opravdu strašidelné a já jsem jeden díl natočil, můžete se podívat do kanálu. Do mého kanálu a teď ještě natočit druhý díl, ale ne na té stejné mapě, protože tady máte různé té mapy, kde se můžete, jak kdyby nemusíte být zrovna tam. Tak a vlastně vám řeknu, o co tady jde. Tady jde o to, že tady jak kdyby ovládáme, jak kdyby naše postava, kterou ovládáme, se jmenuje Jessica, takže je to holka. A příběh je o tom, že jsme se ucítili v domě nějakém, prostě v nějakém domě, a v tom domě je Slenderman. Jo, on tam prostě všude chodí, je to něco jak hra Ice, znáte to. Je to vlastně Ice, znáte to po česky oko, kde jak si chodíme a sbíráme klíče a tak a nahání nás tam. Tak to je to samé, že tady nás nahání Slenderman, jako chodí po domě kdekoliv a my jak kdyby museli co nejrychleji pozbírat klíče a ještě tam máme životy, jak kdyby ne životy, jak kdyby mozek, jak kdyby no, něco jak kdyby léky. Jo, a vlastně najdeme klíče a musíme z toho domu jít pryč. Všechny klíče máme celkem 5 chytit, najít a jít pryč. A Slenderman tam chodí, takže nás může klidně to vystrašit. Já jsem to minule hrál, opravdu jsem se bál. A to nevadí. Tak jdem na to. Nevím, jak je na ten zvuk. No. No. Nevím, jestli to budete slyšet. Protože to prostě blbne. I v minulých videích. Jo, tady jde vlastně o to, že tady vidíte, svítíme mobilem, je to něco jak Outlast, hodně mi to připomíná Outlast. Vidíte tady to, co jak kdyby takhle je takové. Jo, tak my to vždycky vezmeme, stačí na to kliknout. A tady na vás vždycky může vybafnout nějaké strašidlo, třeba nějaký duch, jo, prostě boom, na vás vybafne. A mě dneska vybafl, já jsem se na mě lekl a to bylo dopoledne. Tady je vždycky ten Slenderman nejlepší na těch sluchátkách, prostě já už se teď bojím, ale je to opravdu strašidelné. A jak to vlastně zjistíte? Zjistíte to tak, že když jak kdyby se vám začne obrazovka mlžit a ještě k tomu třeba budete slyšet, jak dýchá, protože to je slyšet, tak to znamená, že už se blíží, kdyby je tady. Jo. Slyším dýchání. Když slyšíte dýchání, tak to znamená, že je hodně blízko. Aha, kurňa, je tady! Do prdele. Teď to vidíte. Hodně strašidelné, co? Já už se toho nelekám hodně. I když mi troška už buší srdce, ale... Já už se toho zase tolik nelekám, jo, prostě. Nevím, jestli to tolik slyšíte, já nevím, opravdu. Je zvuk hodně blbné. Já to potom musím nějak... Nevím, omlouvám se lidi, když tak, ale já to nějak musím opravit. To říti. Co to na mě zkušíte, atentáty na mě děláte, nebo co? To jako není fér, jako atentáty nic, jako... Nevím, jestli to slyšíte, když tak se strašně moc omlouvám, ale... Já opravdu nevím, co s tím mám dělat. Já to nějak opravím. Pokusím se. Já už se ani toho moc nelekám, ale v prvním tak to jsem... Jako nelekl jsem se, jak kdybych ječel, jako... Kuňa je tady. Jako když ho uvidíte, Když ho vlastně uvidíte, kdyby začne se to mlžit, tak to znamená, že je vedle vás a vy prostě můžete utíkat, jo? Prostě ono vám to automaticky, když budete jak kdyby normálně chodit, to vás to normálně pustí na utíkání. A
tady vlastně. Kurňa, kurňa, kurňa. To říti, on se blíží. Jdu zpátky nahoru. Musím najít ten golden box, takže zlatou krabici. Do prdele! To říti, ale tož. To říti, ale tož už. Opravdu strašidelná hra, doporučuji si o půlnoci. Já to jako hraju v 20.48, ale to by jedno. Doporučuji o půlnoci sebrat sluchátka. Takové ty počítačové, ne? To jako můžete špunty klidně nebo nějaké PS-kové, ale nejlepší jsou ty počítačové sluchátka, lehnout si. No nemusíte, můžete klidně na záhodním, to by jedno prostě. Ale potom doporučuji přitom kadit, protože stava, protože vy kadíte i všechno prostě, no, ne, úplně všechno. A ještě k tomu to i střeva, takže to bych nedoporučoval. To prdele! Smo uvidíme, jak se pohybuje. On se nepohybuje? Proč jako nejde sem? To je takové divné. Že tam je pořád. Je tam pořád. Vidíte? On prostě nejde. Bude on používat teleport? Já nevím, jak to s Slendermanem funguje. Ale možná používat teleportaci. Nebo prostě on se hýbe jenom když... To prdele, ano, on se hýbe. To prdele, já ho tam vidím. A proč on nejde sem? To je takové divné hra. Vidíte ho tam? Tam je. To je divné. To je všechno divné. Opravdu. Vidíte, tady nám chodí, kdyby vidíte, jak se to rychle míňa tamto. To je do toho mozku, to opravdu, ale teď pro mě neutočí. Takové divné. My tady svítíme mobilem, tam nic, a tady si dýchá, stojí. Když jdu blíž, tam se to začne mlžit, no. Jo! Dobr, já jsem se lekl. Dobr, dělej, já jsem se lekl. Ježíši. Tak jdem za ním, no, to vyřešíme, no, tak to vyřeší. Slenderman tě chytil. If I didn't keep any control to keep. Moje angličtina není nic moc, ale... ale umím přeložívat. Opravdu, já jsem se lekl toho ducha. Já jsem vám říkal, že někdy na vás vybuffne prostě. Buď to on tak dělá. Natáčíme 7 minutek. Dáme si 10 minutovku, potom chci natáčit Agaria. Protože to mám hodně rád. Protože to je nejoblíbenější asi hra. A hodně má zhlédnutí, takže... A natáčám jinak 2 nebo 3 videa denně, protože čím aktivnější, tím víc. Víte co? Jak se říká, když budete aktivnější, budete mít víc odběrů. A když ty hry budou zajímavé. A tak dále. To prdele. To prdele. No tak, užijem si Slendermana. Jo, jdem za ním, však to je na to, abyste se báli. I když... Mohlo to tam po každé dělat něco jiného. Nevím, jako jestli to slyšíte, ale... Jako mohlo to tak vymyslet, že by po každé dělat něco jiné. Mně to připadá, kdybych... Když jsem to ukazoval, to, tu hru, jak kdyby... Když jsem ho hrál ve škole a ostatní se dívali, tak jeden tam říkal, nebo ne dva. Když jsem mu tam, jako já jsem mu... Dobrý. Já jsem to ukazoval. Ve škole takové, jako ukazoval jsem, jak to útočí po nás a oni říkají, jak to ti, co to děláš, jak to ti strčí chapadlo do prdele nebo co. A opravdu to tak vypadá, jak kdyby si vás přistrčí a nevím, znásilní nebo já nevím. Prdele, co děláš, jako však nás uvidí, vezmi tu krabici nebo co to je s těma klíčama, nebo co tam je. To je kadibůdka. Co, proč jsem dal pauzu? Nevím, proč jsem dal pauzu, já jsem dal vlastně šívku zpět. Jinak, pokud nevíte, natáčím to na mobilu. To prdele, on tam je. Ne, on je tady. Natáčí to na mobilu Avus A34, doporučuji tu ten mobil.
ten mobil opravdu doporučuji, protože stojí 2000, nějak kolem 2000 a je moc dobrý. Jako já s ním natáčel, vidíte hezky v HDčku. Jako nevím, jestli to půjde ve Full HD, nechci jako riskovat. Jako můžu dělat testovní video, on je tam, já ho vidím. Tam stojí, moje, co tam dělá. Hoď po něm tým klíče, už jako potom můžeš klidně sebrat zpátky. Jo, tady tu židlu vezmi. Vezmi tu židlu. Prdele. A Slenderman je opravdu štve, já bych po něm hodil nějaký... Dobrý! Oze... Ne! Dobří tíš, já jsem šel, já jsem ustupoval. Ale opravdu už se to nikdo ne... Už se to... Jo, otevřeli se mi boty. Takže v tom byly boty. K čemu jsou moje boty? K ničemu. Musím najít Golden Box, to hledám pořád. To je vlastně nějaký spray, nebo co to je? To je molotov koktejl, tak proč po něm nehodíš ten koktejl, nebo co to je? Nebo to ti dává životy, ty když si vezmeš koktejl, tak to jsou životy, jo? To není Golden Box, to je normál, to je lékárnička. Jo. Ináč, nevím, no. Co jsem chtěl ještě říct, já ani nevím, o čem jsem chtěl teď říct, já na to úplně, to vypadlo z hlavy. Že zase slyší, no přijdi, běž do říct. On se jmenuje teleportovat, takže on používá teleportaci. Buď používá teleportaci, anebo, protože já jsem tam viděl tam na rohu, já jsem viděl, tam víte kde, tam kde jsme ho nakonec zašli. A potom se objevil vedle mě, a když se objevil druhý vedle mě, tak on tam byl taky. Takže buď se jak kdyby rozmnožil, nebo použil teleport a já jsem to jak kdyby, protože oni tam byli dva, jako on tam byl normálně tam, u toho rohu, a potom najednou byl vedle mě. Ale když byl vedle mě ten druhý, tak on tam by ještě pořád byl. Takže buď se rozmnožil, nebo já nevím, nebo já opravdu nevím. Nebo to jsem nějaký přelud a se jenom teleportoval. Nevadí. Máme 12 minut, jako... Já ještě udělám nějakou jinakší trať vyberu, tu co neznám. Tam out. Tam play. Tady máte celkem 4 oblasti, takže použijem gim, nebo gim je to vlastně... tělocvič, ne tělocvičené. To je gim prostě... Ano, je to tělocvičné, mě si vidí, že ano. Ne, gym je škola. Ne, škola je school. Sakra, nevím přesně. Já už teď přesně nevím, má to jedno. Prostě je ta oblékárna, ano, tady, ano, je to tělocvičná. O, tak si zacvičíme, položte mobil. Jako nechápu. To. A my vlastně musíme chytat lékaničky, nebo nám, když tady bude 0%, vidíte, je tam zatím 80, 79, to rychle ubíhá. Strašně rychle, ale po tomhle, když nás třeba už zabije, tak já bych už to ukončil to video. Už jsem, než omlouvám se za zvuk, že to prostě, to prdele. Jak to, to nás jako našel tak rychle, nebo co? Hřiti. A proč nejde sem? Jako slyšíme oddychání, vy to možná někde slyšíte, protože ten reprák opravdu vyhodí do smetiště. Opravdu je starý, jako já už mám nějaký 6 let. Ještě starého z péčka jsem ho sebral. Protože když natáčím normálně, kdyby s reprákem, co mám mobilu, tak ten zvuk je nestabilní, protože oni se tam perou. Zvuk normálně, co mluvím, a zvuk hry, oni se tam prostě perou a prostě je to takové divné, jako není to dobré, kvalitní a vůbec, jako je to takové hnus, takže... Dobří tě. No tak já půjdu za ním a ukončíme to, jako já tady nechci, no vem si mě, ano. A to opravdu vypadalo k znásilnění, protože vůbec nic neudělal. Jako a mě se ani vidí, že ho nemusí nic, protože nemá tvář, ale to je chapadla. Buď to strčel do řídí to chapadlo, já nevím prostě. Jo, takže to bylo celý náš gameplay z té hry. Můžete to na moje předchozí video, kde jsem se asi víc bál. No, nevím jestli. Tady jsem se moc nebál, protože už jsem na to zvyklý. Takže už to hraju už několikrát, takže pokud se video líbilo, můžete nechat like a odběr a já jdu teď natáčet Agária.
Zrovna, takže vy se mějte a zatím čus.